Dobrý den, jmenuji se Petr Kostelecký a jsem vrchním sládkem Pierre Littovel. V tomto krátkém klipu vám chci ukázat, jak správně natočit litovelské pivo. Někdy se stane, že pivo nemá správný říz, chuť nebo pěnu. Co je příčinou tohoto jevu a jak to udělat, aby bylo jako křen? Pokusím se vysvětlit nejběžnější chyby při čepování piva. Řeknu něco o údržbě výčepního a mycího zařízení, o správném čištění skla. Vysvětlím, jak pracovat s výčepním kohoutem a předvedu, na jaké způsoby lze čepovat pivo. Ale pojďme k věci. Jaké jsou hlavní chyby při čepování piva? Nesprávná příprava pivního skla, špatně nastavené výčepní zařízení, technika čepování a v neposlední řadě špatně prováděná údržba výčepního zařízení. Začneme od skla. Při nesprávném mytí skla může mít pivo řídkou nebo nestálou pěnu. Aby se to nestávalo, je potřeba dodržovat následující pravidla. V žádném případě nepoužívejte na mytí pivního skla běžné mycí prostředky na nádobí. Běžný mycí prostředek ničí pěnu a mění nevratně chuť piva. Používejte naším technikem doporučený prostředek. Umyté sklo nechejte odkapat na roštu, nikdy ne na ručníku nebo u bruse. A samozřejmě, zařízení musí být napojeno na zdroj pitné vody. Samotný proces mytí pivního skla probíhá následovně. Pivní sklenici ze zbytky piva nejprve opláchneme, následně umyjeme v mycím roztoku a finálně opět opláchneme pitnou vodou. A nyní se dostáváme k výčepnímu zařízení. V provozovnách nastavuje celý systém výčepního zařízení náš servisní technik. Ten také provádí pravidelné kompletní čištění celého zařízení. Pivovar Littovel vypracoval dokument, příručku správného ošetřování piva, kterou si můžete vyžádat u svého servisního technika. U mobilních zařízení je to podobně. Vždy by měla být technikem vyčištěna a správně seřízena. Před samotným čepováním si řekneme něco o dvou součástech výčepního kohoutu. O páce výčepního kohoutu a o kompenzátoru. Páka výčepního kohoutu má dvě polohy. Přitáhnutím k sobě při optimálním nastavení dochází k plnému průtoku čistého piva. Při odtáhnutí, odtlačení dochází k čepování pouze pěny. Kompenzátor reguluje průtok. Při jeho otočení směrem nahoru průtok piva zastavuji. Při otočení směrem dolů pouštíme průtok na maximum. Pokud je vše správně nastavené a ošetřené, můžeme přistoupit k čepování piva. Technika čepování vždy záleží na tom, jaký druh piva čepujete, jinak budete čepovat Moravan, jinak Maestro. Nejdříve si ukážeme, jak načepovat klasicky vařený ležák se správnou čepicí. Opláchnuté sklo nesmí být suché, má to obrovský vliv na pěnu. Přiložíme podpípu pod správným úhlem, cirka 45 stupňů. Výčepní kohout se nesmí dotýkat sklenice, ale následně ani piva či pěny. To je velmi důležité. A teď vám ukážu takový malý trik, který má velký vliv na hustotu pěny. Nejdříve do páky krátce zatlačím a pak ji k sobě přitáhnu a čepuji. Ukážeme si to v detailu. V ideálním případě točíme pivo na třikrát. Takto čepované pivo si zachová optimální říz, bohatou pěnu a vyváženou chuť. A nyní si řekněme pár slov o pivu Maestro. Maestro je specifické pivo, a to především tím, že vytváří tzv. Lavinový efekt. Hlavní rozdíl v čepování pivo Maestro je v tom, že se čepuje najednou. U piva Maestro je důležité, aby bylo i hned po načepování servírováno. Čtvrtým bodem na cestě k dobrému pivu je každodenní údržba výčepního a mycího zařízení. Výčepní zařízení po ukončení čepování propláchneme čistou pitnou vodou a na závěr očistíme
výčepní kohout. Načepovat dobré pivo není výsadou jen skutečných mistrů. Ukázali jsme si, že při dodržení některých pravidel a s trochou cviku dokáže dobře načepovat pivo každý z vás. Ale nezapomínejte na základní pravidla. Dobře umyté sklo, čisté mycí a seřízené výčepní zařízení, technika čepování pro daný druh piva a každodenní údržba. Přeji vám hodně úspěchů, ať má pivo Litovel jen ten správný říz. Dej Bůh štěstí.